vítejte tady u nás na showroomu. Dneska si tady předvedeme automatický řezací plotter s označením SC7100. Zde potom ve verzi XL, což je vlastně větší varianta. Společně s tímto strojem vlastně zde máme ještě dodatečné příslušenství, serverovou stanici. Ta slouží k nějakému centrálnímu uzlu vlastně ke správě dat, k lepší tvorbě nebo k lepší automatizaci potom té práce, té produktivity. Jeden z prvních kroků, který je nutný udělat při výrobě materiálu, při zpracování materiálu, je mít řezací vlastně návrh. Ten buď záleží na produkci, jaká je u vás na firmě, buď vytváří váš grafik, zákazník vám poskytne tyhle data. Zde je jen důležitý vlastně rozdělit barvou, co bude řez, co bude rýha. Tady je to rozdělený vlastně na magentu a cyan barvu. Společně se strojem je potom doinstalován plugin, který slouží ke tvorbě pozičních značek a QR kódu. Ten potom do té samotné zakázky, do toho samotného výtvoru vlastně dodává poziční značky a QR kód, tak jak je vidět. Zde potom tyto poziční značky slouží k tomu, aby se ten stroj orientoval na tom archu a byl schopný vlastně přesně vyřezat daný objekt. Nám už potom vlastně stačí jenom v grafickém programu přidat nějakou grafiku. Zde máme vlastně grafický návrh, řeznou linii. Zde v tomhle místě vlastně my si teďka můžeme tu řeznou linii skrýt. Zobrazíme si tu grafiku vlastně, to, co chceme tisknout, společně vlastně i s třetí vrstvou. Ta třetí vrstva se vytváří vlastně automaticky pomocí pluginu, který je vlastně dodáván s tím strojem. Ten pak slouží právě ke tvorbě těch pozičních značek. My jsme si tady teďka teda zobrazili vlastně tu samotnou grafiku, kterou budeme tvořit, poziční značky. Z toho potom přes soubor a buď uložit kopii, exportovat, můžeme vytvořit tiskové PDF, který posíláme do tiskárny. Následně potom výsledný tisk už rovnou zakládáme do stroje a zpracováváme. Potom, co máme vlastně natištěné naše data, naši zakázku, tak vlastně zakázku, papíry, materiály vkládáme do stroje, kde díky spřeženým bočnicím vlastně papír vycentrujeme. Zde potom takovou červenou páčkou jenom zaaretujeme, aby se nám ty bočnice nehejbaly, a potom magnetickým vlastně zakončením tady jenom uděláme koncovku, aby nám papíry při rozfoukávání neodlítávaly ven. Potom, co máme vytvořený, nachystaný a vyčištěný data, tak se posouváme vlastně dál, posouváme se do samotného ovládacího programu, kde vidíme danou zakázku. To je vlastně ten tvar, který jsme si nachystali předtím v grafickém programu. Zároveň tady vidíme i vlastně ty dvě barvy, které v tom návrhu byly zobrazeny, a těmhle barvám my teďka aktuálně přiřazujeme nějaký parametry. My si tady teda vlastně té magentě přidáme vlastně cut, což je vlastně řezací parametr, ten nám bude dělat řez. U té modré potom vlastně my přidáváme rýhu. Zde jsou potom ty samotné akce, ty si vy jako uživatel můžete vytvářet sám, mazat, upravovat. Následně je tady nějaký další podrobnější nastavení, do kterého se teď aktuálně nebudeme úplně pouštět. A potom vlastně samotnou zakázku pouštíme tlačítkem Start v pravém dolním rohu. Na stroji je možné zpracovat tvarový výsek od samolepek až po 300 gramové krabičky. Zde si můžeme ukázat jeden z výsledků samolepek. Zde vidíme příklad tiskatování, splitování samolepky.